Krásný večer, vítám tady při našem podnikatelském povídání paní Marcelu Soukupovou a v krátkosti bych ji ráda představila. Paní Marcela je majitelkou společnosti Heros Group a Heros Service, které podnikají zejména v oblasti security služeb. V jejich portfoliu je i značka Live Signal, která zajišťuje především živé přenosy na internet a do televize. 4 roky po sobě se paní Marcela stala finalistkou soutěže ocenění českých podnikatelek. Miluje inovace, technologie a obchod je pro ní zejména slušnost, zdvořilost a úsměv. A můžu na ní prozradit, že je 51 let a živnostenský list si vyzvedla už v roce 1991, což je 28 let, pokud dobře počítám. A já bych se tě, Marcelo, ráda zeptala. Ty na mě děláš neuvěřitelně milý, pohodový a klidný dojem. Zažila jsi ty někdy nějaké období, kdy jsi nebyla takhle spokojená a kdy jsi se vším chtěla třeba praštit nebo někoho praštit? Stalo se to? Správně to říkáš, někoho praštit. On tady sedí. Aha. Je to můj muž. Přihlaš? My jsme spolu začali podnikat. Můžu pozvat Milana k nám? Určitě. Ano, ať tě všichni vidí, hele, kdo to je, koho chtěla Marcela praštit. On mě taky určitě to... Tak co to bylo, Marcela? Co to bylo za období a co se dělo? Byl to rok 2008, kdy jsem chtěla strašně moc vystudovat vysokou školu. A manžel mi řekl, že ne, že mám doma děti, práci a tak. No a jak to dopadlo? Já teda tuším, jak to dopadlo. Řekni. Jak myslíte, že to dopadlo? Odjel na loď na týden s chlapama a já jsem se přihlásila. A když přijel, tak jsem mu říká, bohužel. A tak mě šel doprovodit do toho Brna. Takže já z Chomutova jezdila až do Brna na vysokou školu a tamhle to kluk, tomu bylo v kolik? Pojď se na nás kluku podívat, pojď. Tohle vypadá za zajímavý rozhovor, hele. Ten to s náma vydržel, ještě teda máme dceru, ta je 31, ta to s náma taky vydržela, protože to období 3 letý, než jsem dostudovala, bylo fakt náročné. A Marcelo, přinese škola dospělému člověku, podnikajícímu, který už má rozjetý biznis, něco, co mu pomůže? Ano, ty inovace. Protože já do té školy chodila s takhle mladýma a oni mi všechno ukazovali. Facebook, no prostě všechno, Google kalendář. A já přijela do té firmy a těm dinosaurům, pardon, jsem to tam začala vysvětlovat. Měli jste teda dost, viď? Takže oni mi říkali, no to nám sem nenos, to vůbec, to nikdy nepůjde. Tak jsem říkala, fajn, tak já si to udělám sama. A nakonec to dopadlo, že to používáme dodnes, Google kalendář. Všichni si bez toho to nedokážou představit a člověk musí věřit, že něco změní. Skvělý. Marcelo, ty jsi mi ještě vyprávěla, že ke škole se ještě vázaly i nějaké další události firmě. Napovím, že to třeba byla nějaká platební neschopnost, jestli se o tom dá mluvit. Určitě dá. Je to zkušenost, která asi jsme ji zažili možná všichni, kdy nám ty ostatní neplatili a u nás ve firmě se razilo heslo, promiň, nemůžeme ty klienty upomínat, oni by odešli. A? Kdo je upomínal? Já. Neodešli, dodnes jsme s některými velmi dobří přátelé a pochopili, že když s námi chtějí pracovat, musí i platit nebo spolupracovat. Za ty naše služby. Takže chápu dobře, že teď už jste tohleto srovnali a už to není v podstatě problém, který by Heros Service trápil. Ne. A musím říct, že se od nás učí i některé větší firmy, aby to dělali slušně, aby to nebylo jenom nějaké vymáhání ty, ale opravdu, že to jde slušnou formou. A nemáme problém s neplatičema. A tohle se všechno vázalo vlastně k tomuhle tomu období, které jsme zmiňovali. Tak
nechme už tohle období, které si překonala, které si zvládla a bylo to skvělé, celá rodina je šťastná, ale když už jsme zmínili tu rodinu, tak ty máš ještě ve firmě tchána, pokud se nemýlím, a zetě a dceru teda. Ano. Takže je vás vlastně kolik? 5, 6 soukupů. Ano, tak, je nás 6, nejsme jenom soukupovi, ale ano. Za celou tu éru proběhlo tou firmou asi tak 15 rodinných příslušníků. Někteří dneska jsou fakt v tom důchodě, někteří už nežijí, ale to, že s vámi mohli pracovat, to je to nejkrásnější, co jsme asi dokázali. Takže chceš mi říct, že spolupráce s rodinou v jedné firmě je krásná věc. Máš s tím dobrou zkušenost. Výbornou. Další. Já jsem to teď komentovala na Facebooku. Asi to nebudu prozrazovat tady, ale podívejte se na můj Facebook, Marcela Soukupová. To dělám takovou malou reklamu, vlastně. Ale tam jsem si uvědomila teď, že to není jednoduchý. Sedíme společně my dva v kanceláři a on mi, můj syn Milan, říká, mami, už aby si se vrátila. To jsem poprvé za ty roky slyšela, že je rád, že jsem se vrátila z dovolený. Asi tam bylo hodně práce, ne? Hele. To asi ne, ale spíš tý rady nebo podpory nebo... Já jsem si dělala legraci. Marcelo, ještě ty vlastně řídíš celý ten kolektiv a je tam hodně mláďat, pokud vím, těch mezi 20 a 30. Ano, tamhle jedno mládě stojí za kamerou. Oni se na mě smějou, na vás taky samozřejmě. Je to pro tebe výzva v podstatě vést takovýhle mladý kolektiv? Je. V čem? Oni jsou mladí a draví a hlavně mají svůj názor. A ten se jim těžko vyvrací, musíte na ně opatrně, já tomu říkám, opatrností nejdál dojdeš. Je něco, co by nám chtěli říct pánové Soukupovi, když už tady stojíte jako rodina, co byste doplnili ještě Marcelu? Já bych možná řekl, že jsem nikdy nechtěl pracovat se svojí rodinou ve firmě. Nikdy jsem tam nechtěl mít manželku, nikdy jsem tam nechtěl mít ani děti a všechno se mi splnilo. A co na to dítě? No, já jsem si nedokázal představit na začátku pracovat s mamkou, protože ten projekt jsme tvořili spolu od začátku a pak, když jsme dlouho už pracovali pod tím projektem, já jsem měl samotnou kancelář, nejprve teda tady s mýma kolegama a pak říkám mamce, hele, asi by bylo fajn, kdyby jsme to někam pošoupli dál a aby si se posadila ke mně do kanceláře a mohli spolu probírat spoustu věcí, finance a tak dále. A mamka překvapivě kejvla na to a já jsem říkal, tak teď začne ten záhul, ten neskutečná věc, jako pracovat s mamkou a když mám ten svůj názor v tom svém projektu, tak jestli to vůbec bude chápat. Já bych řekl, že to teďka funguje velice dobře, já jsem moc rád, že se mnou pracuje v jedné kanceláři a že spolu vycházíme a že všechno funguje. Wow, přátelé, já vám děkuju. Tohle Soukupovic rodina je pro mě velkým vzorem, jak může fungovat nejenom parta lidí, jak můžou být úspěšní, ale ještě jak může fungovat skvělá rodina jako tým, takže já vám za to děkuju, že jste tady na závěr vlastně tohleto dohromady zcela neplánovaně řekli a přeju všechno nejlepší. Ať se daří. My děkujeme a i vám za to, co děláte. Skvělý. Děkuju moc, mějte se krásně.